Ustavující zastupitelstvo, které vedla až do zvolení nové hlavy města, končící primátorka Štěpánka Franková, začalo slibem nových zastupitelů. Poté, co byla odhlasovaná návrhová komise, začala tajná volba primátora. Jediným kandidátem, jemuž bylo možné dát hlas, byl lídr hnutí ANO, Martin Charvát. Ze 37 hlasujících ho podpořilo 26 z nich. Pocity jsou skvělé, ale samozřejmě musím dodat, je to obrovský závazek a já jsem rád, že jsem takhle uspěl. Měli jsme podepsanou koaliční dohodu, takže jsem předpokládal, že žádné problémy nenastanou. Dostal jsem navíc i další 4 hlasy, což mě velice těší a těším se velice do práce. Další na programu byla volba nových náměstků. Všichni 4 kandidáti v hlasování uspěli. Prvním náměstkem primátora je Jiří Rozinek. V minulém volebním období byl zodpovědný za rozpočet a finanční strategii města. Teď mu k tomu přibyly ještě doprava a životní prostředí. Budeme řešit parkování, inteligentní řízení dopravy, budovat cyklostezky, to je všechno to, co právě potřebujeme. No a životní prostředí, to je zase věc ovzduší, ochrany přírody. Investiční výstavbu, správu majetku města, územní plánování, urbanismus a architekturu má v gesci náměstkyně Helena Dvořáčková. Stejně jako její kolegové, i ona už má program na následující dny jasný. By se měl kolaudovat park na Špici. Chci se s celým projektem seznámit hned od úterka, už jsem požádala pana Hrušku jako vedoucího OMI, aby mi předložil dokumentaci včetně všech smluv, aby bylo všechno v pořádku. Novými náměstky jsou také Jan Řehounek a Jakub Rychtecký, který je zároveň nejmladším z uvolněných radničních politiků. Zodpovídá za sociální oblast, zdravotnictví, školství, sport, kulturu a cestovní ruch. Prvním úkolem v sociální oblasti bude první kolo dotační poskytovatelům sociálních služeb, tak aby město, protože vyplácí zpravidla jako první hned po schválení rozpočtu, který předpokládám, že bude schválen 18. prosince, mohlo vyplácet dotace. Moje gesce se primárně týká dvou takových základních oblastí, to znamená dotační politika, strategie a rozvoj města a potom ještě připomenu teda třetí a tou je správa kapitálových podílů města. A samozřejmě první kroky povedou k tomu, abych se seznámil s vedoucími odborů, které budou spadat do mé gesce. Ustavující zastupitelstvo také rozhodlo, že stejně jako v minulém volebním období bude mít rada města 11 členů. Zároveň určilo i složení finančního a kontrolního výboru.